Co je tohleto za trolejbus? To u nás někdy jezdilo? Vypadá to jako nějaká 14R? Milý, že to vypadá jako 14R je naprosto v pořádku. Jedná se o vůz Škoda 14RE, což byla modernizace pro americký trh, především pro město Dayton v Ohio. Kvůli dodávkám trolejbusů do amerických měst založila v roce 1994 Škoda Ostrov se společností AAA Baltimore společný podnik na jejich výrobu. No a tak v roce 1995 byly dovezeny 3 prototypy z Česka do amerického Daytonu, které sloužily k ověření jejich funkčnosti a k představení veřejnosti. Samotné dodávky tak probíhaly v letech 1995 až 1997. Z ostrova nad Ohří byly do Spojených států dovezeny skelety vozidel a kontejnery s elektrovýzbrojí. Trolejbus byl tak zkompletován až na americké půdě. Do Daytonu bylo dodáno 54 sériově vyrobených vozů. Na první pohled je vidět, že oproti nám známým 14R prodělal tento exportní model pořádnou úpravu přední i zadní části autobusu. Další věc, co určitě zaujme, je, že trolejbus má jen dvoje dveře, přední a zadní. Střední prostě chybí. A nakonec něco, co v našich končinách na trolejbusech neznáme. Nosič na kola na předku vozu. Tedy ten je teď schovaný uvnitř. Takovéto trolejbusy dojezdily v říjnu roku 2019. Zajímavý je pak samotný tento kus, který daytonský dopravní podnik věnoval časopisu Československý dopravák. Jediná podmínka byla zajistit si převoz do Evropy. Byla založena kampaň na startovači, kde se schánělo 700 000 korun. Tyto peníze se sehnaly a zdálo se, že převozu Čechoameričana, jak se tomuto vozu přezdívá, nic nebrání v cestě. Původně měl z Daytonu odjet 6. dubna a doma se objevit 30. Kvůli koronakrizi se to však muselo odložit, ale naštěstí ne o moc. Státní hranice Česka s Německem trolejbus překročil 12. června. Trolejbus byl tady ve Střešovicích do 16. listopadu a nyní by měl pokojně stát v muzeu ve Strašicích u Plzně. Thank you.